Návštěvě o Karla Hlavu, u Kajenke, v Drohovickém podhůří. A tady se schází vlastně legendární kapela Ravence. A tak jsme si udělali takový malý posezení a vrátíme se kousek zpátky, aby jsme si řekli, jak to začalo. A kdo založil skupinu Ravence? Karle, ty, viď? Nebo Slávek? Karlík, no, Karlík. Asi já jsem zkoušel nějakým 64. brnkat něco na tu kytaru, byl jsem dřevo jako na ty bicí, už mi to nešlo, no a teďka jsme byli o prázdninách u Slávka Mikešu doma, o prázdninách to byl nohý bálek a takhle žádný chlastiček ještě víš tenkrát a teďka jako on otevře skříně, já tam vidím kytaru. Já říkám, ty vole, ty máš kytaru, no tak něco spolu zkusíme, ne? V životě nešáhnu na žádný hudební nástroj, protože on chodil 7 let do houslí, tak se zařekl, že už nikdy v životě nebude hrát. No a pak jeden den pršel, pan Pivy, dej to ty vole, ne. Tak jsem ukázal mu nějaký solo, který jsem dřel, vole, 14 dní, mu to zahrál to z ruky okamžitě, vole. A ty blbečku, vole, tak proč nehraješ? No tak jsme tak spolu jako začali pobrnkávat. Byli jsme všichni vlastně, tam se říkalo Dům hrůzy, ulice smrti, v Kamarítově ulici. A odtaď vlastně pak jsme byli všichni čtyři. Pak nám přišel Jirka Cimulku, ten hrál doprovodnou kytaru a Slávek Vinčů bicí. A vy jste všichni bydleli v jednom chodě nebo v té ulici? V jednom baráku, v jednom chodě. Takže ty, Slávek, Mikešu a... Ty jsi přišel později. Ne, my jsme přišli až později. Ještě ten Jirka Cimulku tam bydlel a Slávek Vinčů. No tak nějak jsme trávili ty prázdniny, že jsme si tak nějak něco pobrnkávali a tohleto. No a něco jsme takhle i zahráli na nějakých těch školních večírkách, ne, a tohleto. A potom odešel Slávek Vinčů, šel do Blanska do učení. Takže jsme vzali Jardu Marešu jako bubeníka. A pak šel Jirka Cimulku, šel na vojnu. Ten Jarda Marešů mezi tím odešel do učení, takže jsme najednou zbyli se Slávkem sami. No a teďka co, jak dál a tohleto, až jsme přišli na tohle pitomáka ještě s tím Milošem Chejlavou, ne? Takže Láďa Krejčí. Láďa Krejčí a Miloš Chejlava. A Miloš Chejlava přišli k vám. Přišli k nám, ale teďka nikdo nechtěl hrát bicí. Takže já jsem šel na bicí, Slávek hrál do té doby solovou kytaru. Tak hrál na basu, tak učil na basu. Začal hrát basu, Láďa Krejčí hrál solovou kytaru a Miloš Chejlavu hrál doprovod a ještě jeho brácha, který tenkrát byl jediný inteligent z nás. Studoval bejšku, takže uměl anglicky, ale on v té době uměl asi anglicky tak jako dítě v 7. třídě. Takže on nám psal foneticky nějaký ty texty a tohleto. No. Tak nějak jsme pak takhle začali. Tím to začalo nějak tak jako pohromadě mi. A kde jste zkoušeli? U koho doma nebo? Dole v elektrárně, tam u nich na dvoře byla bývalá elektrárna a tam to kluci měli nějak povolený, viď se to měli, viď? Tadíku, tak tam jsme mohli chodit beztrestně prostě
přes ten dvůr a dělat no rámu. Jako, a aparatura, že jo? Aparatura byla vlastně každý svoje, nebo... No, neměli jsme, moc jsme toho neměli, no. Zesilovač, bedne, jak? No, tak kluci měli promítačku, co si pamatuju já, co můžu říct. Já hrál na rádio. Ten hrál na rádio a pak jsme se Slávkem vyřezávali z fošny takovou basovou kytaru a ono se nám zlomil u toho krk, víš, tak to nešlo a pak si Sláva musel koupit. Co to bylo? Startka nebo co to bylo za... No to jsem měl 6 startku, tohleto pak už... Basovou. No. Normálně naší, českou. Naší, no, českou, ale byla dobrá, jako. A pomalonku jsme si pořizovali aspoň vlastní nástroje. Jinak jsme hráli, já měl táty kytaru, Miloš měl taky táty kytaru, Karel si půjčoval od nějakých, já nevím od koho. Z Jiskry spalu, bicí, veď až to ještě jak jsme hráli. Ty elektrárníky taky tam měli taky nějakou už měli, tak různě půjčovali a tím způsobem jsme začali. No a pak, když jsme začali hrát, tak se postupně třeba i ty věcí, jeden kotlík, pak druhý kotlík. No, bylo to takové. Postupně se přikupovalo. Udělali asi 10 písniček a v pionýrském domě v Masarykáči byla soutěž, hrálo se za bílým plátnem, aby nebylo vidět okolo to, a byla soutěž o nejlepší kapelu. Takže my jsme tam za tím plátnem odehráli 10 písniček. Nic jsme neuměli, tu soutěž jsme vyhráli, tak jsme dali to plátno a hrajte dál. Tak jsme znovu zahráli 10 písniček a tím to skončilo. A kdo tam ještě byl jiný? Diggers. Já už si to ani přesně nevím. Diggers tam byli. No ale bylo tam těch kapel více. Já si pamatuju jenom Diggers. No. To byly kluci z Průmyslovky. A to už jste měli nějaký ty svoje vlastní, nebo ty převzatý? No, už něco jsme měli vlastní. Už byli vlastní, jo? Když jsme se seznámili, tak už s Milošem jsme tam něco přinesli, spíš Miloš teda. Jako, no. To byl takový ten muzek, který dokázal viděl holku a druhý den na ní přines písničku. Jako, no. To byl takový genius na tohleto. Takže něco jsme měli svýho a něco jsme se naučili prostě z těch rádí nebo z těch magnetofonů. Takže to bylo takový trošku... Takže a to se hrálo teda v rámci tábora jenom v tom pionýrském domě? Ano. A pak taky už byly Střelnice, ale ty byla tam, abyste se dostali, tak jste museli mít zase nějaké přehrávky, že jo? Museli, no. No. Ty přehrávky to už jsme dělali nějak v tom pionýráku, ty první, jo, to byly nějaké ty prozatímní, ne? No. A pak jsme dělali na Střelnici, Karlíku, pamatuješ to? Před tou komisí. No, to byly ty další, co se dělalo tam, byl starý pan Hermánek, co ved orchestr, byl jako předsedající a takhle jsme před nima dělali tu. A měli jsme možnost už vystupovat za krásný bakšiš, ale asi nepamatuju, kolik to 40 bylo. 40 korun za ten večer, ale bylo to pro nás, to bylo vynikající, protože jsme mohli jsme hrát, jako jo. Takže v této sestavě jste se nějak jako už stabilizovali a jezdili jste už pravidelně na ty tancovačky, na zábavy. Kde jste byli třeba nejdál jako zábavová kapela? Ve Chyni. To ne, já jste byli ve Chyni jako se. Vrchol byl asi Lucerně. Lucerna? Hodně po těch zábavách nás vozil náš bratr. Jarda. Ten jezdil tenkrát u spojů, ne? Tak jsme vždycky do pošťáckého auta jsme naházeli aparaturu. No a ten dopravák ho měl hrozně rád a tak tušil, když byla neděle, tak on jezdil v autoškole, tak ho zastavil, ukaž mi zadek. A my jsme vnitř. Velký kous a všechno ven. A to tenkrát jsme jeli do Týna hrát zábavu. Na vejcařce, ne? Nebo co to ne? Já to zkusím říct. No a teď tak jsme se dali na poslední chvíli vejcařskou otevřenou bez plachty, nákladňák. Ukradli jsme tyhle lavičky v parku, no a jeli jsme na té vejtřesce pěkně do Týna, no ještě, že jsme přijeli včas, protože repráky vyskákali, všechno tohle, tak se to dalo dohromady, no a tím způsobem jsme tak nějak jezdili, no. No a vy jste potom taky ty nějaký písničky nahrávali, že jo? Jste byli
V rozhlase v Českých Budějovicích? To už ne. To už, to už s Karlem ne. To už s Karlem ne. To bylo s Plaťákem a s Evou Hroncou. No, to už je další strán. To už bylo další pokračování. Dobře, takže tady ta taková ta první sestava Karel Hlavu, Slávek Mikešů a Láďa Krejčí vlastně sedí tady s náma do dneška a oni potom nějakou dobu nehráli, ale teď zase začali hrát spolu, potom se budeme bavit za chvíli. Nápadem obnovit čaj na střelnici. Mám ti říct, ne. Mám ti říct, jak to přišlo? To bylo, no? To, neříkej to. Vždycky střelnici byla i počkej, ať to řekne. A se budu kát. Vždycky jsme se potkali při táborských slavnostech a už i kousíček napojit nebo takhle, tak Ládík přišel. Ale pojďte, budeme hrát. Jo? No a zase rok nic, zase jsme se rok neviděli, nebo dva roky a takhle. Pak mi jednou volá Slávek Mikešů, mi volá, hele, volá Láďa, on by chtěl hrát. A pak měl pod zubem, viď? On pak člověče, zdálo se, že ne. No a tak jsme jako si půjčili nějaký aparátek a tohle to měl půjčený bicí, neměli jsme vůbec nic, já jsem 40 let na to nešák na bicí. 40 let, ty jsi nehrál jak dlouho? 35. A ty, Slávku? No, to bylo 92, no, to znamená 10 let. 10 let, tak to víc. No, víc. No. A když jste měli první vystoupení už tady v této, jakoby stará garda, nebo jak to mám nazvat? No, to bylo na tom střeláku. Tak, první vystoupení bylo jeho narozeniny. Tam si byl ten Ježiši, to byla ostuda. No. Máš pravdu, Slávo. To si měl co, 60? Já asi dva měsíce dovolu. No, to byla pohroma, no. Ano, ale to Ládínek, trémař, že mu je blbě, že hrát nebude, víš? No tam hrál Matyáš, ne, a tyhle Plachťák, Eva Hronců tam byla a tohleto. Ládínek si dal třeba brďáky, se, no? Už si tam brnkal na kytaru. Honem, jdete hrát. Ty brácha jeho, ne, tak začal, no dohrát, ne, to uváděl, měl tam diskotéku a tohleto, no a začal s náma hrát vlastně místo toho Šlahuna, který teda už nebyl, takže vlastně můj zeťák, který vlastně je dirigent symfoniáku, tak se s náma začal hrát klávesy. Mm-hmm. Takže i on tam už s náma tohle dohrál. Taky měl pěkně pod zubky, a taky se tam kloutil jako na to. A potom, no a pak byl vlastně ten střelák. A? Když byl první střelák, tak on za Vacíků vypadal, hele, vy nemáte toho Šlahu na toho Miloše Chylovu, já bych si s vámi zpíval. No, on byl s námi. No, on byl s námi, no. Takže ten byl na těch prvních čajích a pak jsme vlastně ty druhý čaje, to jsme byli sami. Uh-huh. A na třetí čaje to už byl Štěpán Pavlíků a Petra Ašpol. Já si myslím, že nemyslí si, jo. Ne, na druhém jsme hráli sami a na třetí přišel ten Štěpán Pavlíků. A pak přišla Peťa. No a potom jako konec, závěr té kapely byl ten, že prostě první odešel na vojnu Láďa nebo Slávek, oni dva, pak šel Miloš Chylavu, no a já jsem ještě byl pořád v Sibilu, takže jsme hráli, pokračili jsme tím způsobem, že třeba ten Miloš Chylavu byl v Rožmitálu na vojně, no a já vytočil číslo velitele okruhu a říkám, čest práci, tady je
okresní výbor SSM Tábor. Prosím vás pěkně, příslušník vašeho útvaru se má zúčastnit výroční schůze, kde má vystupovat jako v kulturní vložce. A ten byl to útvar, no to je dneska, no jak se tam dostane? Já tam posílám tam bolu. Starý chyba do Moskviča jel pro nich, ne? No a tyhle ty jsem taky tak nějak dostával, ty byly v Táboře, tak nějak to šlo, takže jsme ještě pořád vlastně pokračovali to už jako tu pintovku a takovýhle, to už jsme hráli, kde oni ještě byli na té vojně, no. No a pak já jsem odcházel na vojnu v tom 71. Předal jsem to bratrovi, jo, a to už dál bude povídat Slávek a tohle, pak začali s Plachťákem a sebou Hronců a tohle. To už je další stránka. To už nemá. To už je něco jiného. Lidi, protože dobře, ty jsi odešel na vojnu. Z kapely na vojnu. Místo tebe přišel vrátit Plachetku, jo, Plachetá teda. No. Plachťák. A pokračovalo se dál vlastně. Ale i s Milošem ještě. Ještě s Milošem a Miloš pak odešel. Já nevím, po roce nebo po roce a půl odešel ke sklepákům. Jo, jasně. Ale Láďa Rauchů odešel od sklepníků. A přišla Eva. Eva Hroncová. A změnili jsme úplně kompletně celý repertoár, protože ona velmi dobře zpívala a byla mladoučka a to všechno uměla, to všechno, tyhle ty věci. Jo. Tak jsme to malinko změnili a hráli jsme s ní, no nevím, možná rok a půl, tak no, a pak jsem odešel já. Tři, čtyři roky. Ty hráli kluci ještě díl a já jsem odešel. Místo něj přišel potom Karol Švecu. Pidla Švecu, no. Jsem měl nějaký problém, jak jsem odešel. Takže po těch přehrávkách, které jste teda udělali na nějaký procento, tak jste vlastně dostali už nějaké nabídky, takový, jak bych to řekl, angažmá nebo na ty pravidelné hraní. A vím, že teda jste hráli v Táboře na Čajích, ale i někde? No jestli v Táboře jsme hráli na Střelnici, pak se hráli Lázně, no, pak se hrálo v létě, se hrála Pintovka, pravidelně středy, neděle. No a pak se jeli takový to Podolí a takovýhle tyhle ty okolo nějaký ty vesnický. V Meznu jsme hráli bez Luděk Valů, vlastně když jockey, taky se hrál s náma Slapčice a takovýhle ty vesnický tyhle cty. No a pak jako vlastně asi ten vrchol toho bylo, že pak jsme se dostali teda do Lucerny, no a to byl jako největší průšvih, jakože jsme vzali autobus, teda přijeli jsme do Lucerny a teď tam takhle čumíme z toho třetího patra a tam orchestr Zelenky, to byl ples tam, ne? Tak ty zkoušeli a říkám, ty vole, tady to nemůže být vůbec slyšet, co mi tam bude dělat s nějakýma dvacítkama zesilovačem a s tím, ne? No a tam mezi druhým a třetím balkónem byl technik v bílém plášti, ne? Tak jsem za ním vykročil a říkám, šéfičku, nešlo by to nějak to vytáhnout, ten zpěv a tohle to, aby jsme vůbec jako byli slyšet. A pane, tady se nedělá nic zadarmo. Já říkám, no my jsme začínající skupina z Tábora. Tak to, no, to jako není o čem mluvit, tak jsem šel za rukou a říkám, ty vole, já mu tu stovku tam aspoň do toho pláště dám, ne, tak to byl můj první životní úplatek, tak jsem mu tam dal tu stovečku, ale hele, bylo to něco, jako jo. A on uměl přidat. No, uměl všechno, světla a všechno, a že i když jsme tam hráli nějaký ty vlastní písničky, nebo já nevím, Holí se takový, jak kde začínal, třeba šla on jako první zpěv, druhý zpěv, tak on jako kdyby to všechno znal, to uměl nasvítit a bylo to jako perfektní, no. To dokázala stovečka, dneska by 10 tisíc bylo málo. To se vás pozvali na ples, do Lucerny. Tam jsme si střídali s tím Zelenkou, jako tohle, no, pak vyšel o nás článek. No, vy jste byli takové hodně populární, vy jste byli taková, hele, mravenci z Tábora, že jako opravdu To byla jako největší sranda taky, když jsme hráli v Podolí, ne, tak to jsme vždycky napsali plakát, odjezd, ve 14 hodin, ne, od lokomotivy třeba od hřiště, ne. A ono tam přišlo lidi na tři autobusy, ne. Tak jsme ukecávali, ne, toho řidiče, co tam jezdil ten Dušek, co měl to kopyto, ne. A tam budou nějaký možný vozit někde na zábavě, ne. No a on asi viděl, proč. Teď my jsme začali hrát a jako znělka byl Holtein. Teď okamžitě Tony Šimák a tyhle ty všichni na stole a ta. A teď samozřejmě tam Písek a začalo se to mydlit, ne. No, tak tam to bylo, ať se řežou, jak jsme hráli dál. Babka, ta hospodská na náš zkoštitem, vím, to vůbec ještě hrát tady, jo.
To skočilo, to zábava teďka skočila. To bylo Chodolí, ne? Chodolí, no. A jsme zdrhali teďka. Ale to bylo schovaný za stole. Ale to nebo policie. Vás několikrát zakázali vám hrát, ale vy jste zase hráli znova. Jako, takže no, no, tak tam jsme dělali takový, tam jsme dělali takový ty srandy, že prostě na střelnici se to popralo, tak zákaz hraní. No, tak první, co bylo, to jsem vymyslel, všichni členové základní organizace SSF Tábor 3 se stanou čestnými dárci krve. No, tak z těch 120 lidí jich šlo třeba 15 a to stačilo na to, že už byly zase sály otevřené. Jo? No, tak takhle. Furt se tam museli dělat takovýhle nějaký lumpárničky, no, s těma komoušema. Podfuky. Jak se teď to učíte, když teď si řeknete, hele, tady tu písničku si poslechnete, že jo? Ne, nejde to. Někdo musí mít nápad a přinesat nějakou nahrávku, někde je, nebo je. Já budu slychat. Budeme jí hrát? A teď si musíte domluvit. Jo, budem, nebo nebudem. No, no tak, a jak? No, takhle. Vybereme nějakou písničku, rozumíš. Někdo přinese jich pět, jo, a pak se z toho nějaká jedna vybere. Jo, tak ji zkusíme, každý si to doma nazkouší a pak to tady dáváme dohromady. No, čtyřikrát, pětkrát ji zahrajeme, pak řekneme, hele, nebo většinou, já řeknu, Filip, to mě s tím to, ta neběží a tady řekne, tady vy nic neděláte, vy jste lenoši, ne? Poflakové. A jdeme hledat další, jo, protože já jsem zvyklý na to, že prostě, když ti ta písnička nesedne, že to já jsem za tu éru udělal x písniček a když nesedla, tak jsme ji hnedka chytli a vyhodili, protože nemá cenu. A on hodně vyhazuje teďka, víš? No to už když nesedí, tak to tam s ní budeš dělat, nemusíš si zahrát a musíš cítit, že to šlape, ne? A ne, že se to všechno mlátí a dře a všechno, jo? Samozřejmě Honza by nám vyhodil všechny, ale to je jedno. A vy to musíte dřít trošku víc, než on, že jo, asi tak. My si sejdem, to hrajeme, si pochlastáme, jak jsem ti říkal, tohleto, no. A on něco nám nahraje, my hrajeme vlastně ve třech a máme z playbacku ty klávesy, víš. Mm-hmm. Jak jsi byl s náma v tom veselí, tak jako když tam byl Národní kámen, jo, který začíná na ty klávesy, ne, tak já říkám, Plachťáku, vstupni si tam za to, vole, ne? A Plachťák tam začal napřed jako že bude, co jde, a tam vypni to, blbečku, jde jenom, že hraješ, vole, ne? A teďka hrála, ty jsi říkal, ty vole, Plachťáku, vole, ty to se neviděl, že hraješ takhle dobře na ty klávesy, vole. Kolik teď máte písniček? Kdyby vás někdo pozval, teď hned pojďte hrát, kolik máte písniček? Já nevím, Karle, 40? 40, 50, no. Vy jste s Fleku odehráli? No, s Fleku, no, odehráli. Ne, ale nám to takhle stačí a my jsme velmi spokojení. Jsme velký kamarádi, občas někomu skáču do řeči, což Karel velmi dobře ví, ale prostě... Ale ještě jsme se za ty leta nepohádali. Ne. Urazíme se, sebereme se, odejdem. Ty se pohádej po každý. My se nehádáme, no. Prostě je to takový velmi dobrý, no. Velmi dobrý vztah mezi námi třema. Hrozně rád, že jste si nás sem pozvali, že jsme si s váma mohli povídat. Myslím si, že to nezajímá jenom mě, ale že to bude zajímat víc lidí. Přeju vám, ať ta vaše parta vydrží co nejdýl, ať máte toho hraní hodně, i za těch 15 tisíc. A chci poděkovat Karlovi hlavu. Karle, ahoj. Díky, ahoj.
Láďa Krejčí. Děkuji, Láďo, ahoj. Ahoj. A Slávek Mekeš. Děkuji. Co vám daří a zase někdy příště. Ahoj, ahoj. Thank you.